Dobrý den, v tomto videu tak volně navážeme na videa o knihách, která jsme tu měli dříve. Například měli jsme tu Inteligentního investora, nebo měli jsme tu One Up on Wall Street od Petra Lynche. A v této minisérii se podíváme na knihu Dando Investor od Monishe Pabraje. Pabraje tuto knihu vydal v roce 2007 a pokud vím, tak je dostupná pouze v angličtině. A v tomto konkrétním videu se tak podíváme na první část této knihy z pohledu těch základních principů. Samozřejmě Pabraj v celé knize sdílí daleko víc příkladů, příběhů a pokud vás toto zajímá, doporučuji si třeba knihu pořídit. Toto rozhodně není plná náhrada za tu danou knihu, jsou to pouze nějaké principy, které mě oslovily, které jsou možná zásadní a já budu dodávat své vlastní komentáře a své vlastní příklady. Možná první otázka je, co to je Dando, co to je Dando investor. Tak Pabraj vysvětluje, že Dando znamená v podstatě podnikatel, ten, kdo usiluje o generování bohatství. Tedy možná bychom se na to mohli také podívat, že to je business investor. Ten, kdo se dívá na investici do biznisu. Proč investici do biznisu? Pabraj zmiňuje, že pokud se podíváme na stoletou řadu výnosu různých aktiv, nejen dluhopisu, ale i samozřejmě vkladu, tak menové akcie byly prakticky neúspěšnější, co se týká schopnosti generovat dlouhodobé výnosy. Tedy má smysl dívat se právě na kmenové akcie, tedy investice do společností. A v čem jsou výhody investora jako nás, kteří mohou investovat přes akciový trh? V čem jsou výhody oproti nakupování celého biznesu? Protože biznismen by jaký mohl koupit celý biznis. Nicméně investování na akciovém trhu má hned několik výhod v porovnání nákupu celého biznesu. První výhodou jsou transakční náklady. Koupit akcie se váže s nižšími poplatky, je to rozhodně jednodušší, než provést nějakou velkou transakci, nákup celého biznesu. To je samozřejmě komplexnější událost, člověk vyžaduje právníky, vyjednávání a samozřejmě to sebou nese poměrně vysoké náklady. V dnešní době jsou transakční náklady velmi nízké, což je plus a zároveň je to i nástraha, ke které se zanedlouho dostaneme. Výhodou je, že takový biznis již funguje, tedy nekupujeme něco, do čeho budeme muset dodávat nějaké další věci. Jednoduše můžeme naskočit do již fungujícího biznisu, který generuje zisky, možná i vyplácí dividendy. Je zde také větší možnost iracionality. Pokud mám transakci, která obsahuje celý biznis mezi dvěma stranami, tak tyto dvě strany jsou obvykle celkem dobře informované o hodnotě toho biznisu, který je předmětem té transakce. Tedy je zde menší pravděpodobnost nějaké vysoce podhodnocené transakce, nějakého opravdu extrémně dobrého nákupu. Takové nákupy se mohou odehrát, ale na tom akciovém trhu, který je řízen aukčně, je ta možnost obvykle výrazně vyšší. Další výhodou investování na akciovém trhu je možnost investovat s malým kapitálem, tedy my nemusíme čekat na to, až budeme mít dostatečný kapitál na to, abychom nakoupili nějaký celý biznis, ale můžeme koupit pouze malou část tohoto biznisu. A v podstatě získáváme ten benefit, jako bychom nakoupili ten biznis celý, možná téměř celý benefit. A také na akciovém trhu máme obrovský výběr. Pokud se podíváme globálně, tak jsme nad 100 000 různými akciemi po celém světě. Samozřejmě k tomu bychom potřebovali možná několik brokerů na pokrytí, dejme tomu těch hlavních regionů nebo těch zajímavých regionů. Takže máme k dispozici opravdu velkou škálu. Pokud bychom kupovali celý biznis, tak nemáme možná takový přehled, možná se budeme dívat nějak do svého okolí a tak dále, možná to je několik desítek biznisů. Tedy ten prostor pro to chytání ryb je daleko
větší. Tedy, když už víme, že chceme investovat do biznesu, tak otázka je, co koupit. Jak nalézt hodnotu biznesu? Jak určit, jakou ta akcie má ve skutečnosti hodnotu? A Pabraj píše, že to je koncepčně jednoduché, ale prakticky to může být složité. Díváme se na tedy budoucí cash flow, tedy díváme se na diskontovanou sumu budoucích cash flow. To je prakticky to, jak investování přistupuje Pabraj. A abych mohl budoucí cash flow odhadnout, tak potřebuji jednoduchý biznis. A co je jednoduchý biznis? To záleží na oku pozorovatele. Tedy pro mě může být jednoduchý biznis něco jiného než pro vás. Záleží na našem okruhu kompetencí. Pokud něčemu rozumím, tak je to pro mě relativně jednoduché na nějaké odhady, co se týče možné budoucnosti. A Pabraj preferuje samozřejmě i jednoduchou investiční tezi. Abych jednoznačně věděl, proč daný biznis kupuji, proč je to výhodná investice. A to je spojené s tím principem jednoduchosti toho daného biznisu. Například v roce 2018 jsem nakoupil akcie ruského Fosagra. Fosagro je z mého pohledu jednoduchý biznis, protože produkuje hnojiva, zejména fosfáty. Ty fosfáty těží. A má vlastně k dispozici depozit, který může těžit více než následujících 50 let. Ten biznis v tu dobu v roce 2018 dával zhruba 10% ročně na volném cash flow. To bylo vidět skrze ty výkazy společnosti. Dlouhodobě tam byl zhruba 5% růst. A z toho volného cash flow ta společnost vyplácela, dejme tomu, 60 až 70% na dividendě. Tedy prakticky jednoduché. Ještě šlo o to si pohlídat, že ceny hnojiv jsou spíše níže v té době oproti tomu, co by mohl být takový konzervativní průměr. A z mého pohledu to byla jednoduchá investice. Ještě samozřejmě zadlužení bylo nízké a management se mi zdál kvalitní, protože mimo jiné nedělal možná žádné hloupé akvizice, jednoduše pracoval s tím, co má a vyplácel volnou hotovost na dividendě, zároveň management byl velkým vlastníkem daného biznesu. Takže přesně takové ty střípky, které bych chtěl, samozřejmě hnojiva, možná v tomto roce to extrémně pociťujeme, jsou samozřejmě esenciální a ten trend je dlouhodobě pozitivní, mimo jiné Fosagro těží kvalitní hnojiva, můžete se zeptat na místním zemědělském družstvu, je dost možné, že nakupovali právě od nich. Tedy toto byl jednoduchý biznis pro mě, samozřejmě těch biznisů za tu dobu bylo daleko víc, toto je takhle pro příklad, já jsem v tom roce 2018-2019 nakoupil, tuším, nakupoval jsem mezi 12-13 dolary, dostával jsem velmi pěkné dividendy. Minulý rok jsem prodal, když ta cena byla nad 20, tedy ta investice velmi dobře fungovala. Dále Pabraj zmiňuje ve své knize, že trh je povětšinou celkem efektivní. To je taková ta diskuze. Jestli je akciový trh efektivní, jestli má smysl se vůbec snažit o to nějak aktivně investovat, najít nějaké podhodnocené akcie, anebo to, že akcie je podhodnocená, pouze znamená, že je riziková. A Pabraj právě říká, že pokud se podíváme na trh, tak ve většině případů ten trh je efektivní. Nicméně je velký rozdíl mezi tím říct, že je povětšinou efektivní a že je zcela efektivní. Protože Pabraj stejně jako já věří, že je povětšinou efektivní, ale není vždy efektivní. A naším úkolem je nalézt ty případy, kdy efektivní není a do těch podhodnocených akcí investovat. Proč trh není zcela efektivní? Protože trh je řízen lidmi a lidé jsou řízeni emocemi. Emocemi strachu, emocemi chamtivosti, samozřejmě mnoha dalšími emocemi. Dalším rizikem je, že transakce je snadná, tedy pokud někoho pohltí strach, tak těch svých akcí se může zbavit během několika minut, což je náročnější, než prodat celý biznis, protože ta transakce trvá třeba několik měsíců.
a trh má ve skutečnosti povahu aukce. Můžeme si to představit jako koňské dostihy a jedním z těch typů sázek na koňské dostihy je, že ty sázky jsou, nebo to sázky a ty výhry jsou oceněny v poměru toho, jak si lidé vsadí na vítěze versus na poražené. Ale obvykle lidi sází na vítěze. Takže stejně tak si aktéři na akciovém trhu sází na to, jaké akcie půjdou nahoru. Samozřejmě si sází na to, jaké půjdou dolů. Ty prodávají. A samozřejmě ten, kdo se trefí, tak vyhraje. A samozřejmě čím více lidí je v jednom daném obchodu, například když všichni si myslí, že cena akcie Apple půjde nahoru, tak hodně lidí bude nakupovat Apple. To znamená, že ta očekávaná návratnost bude klesat s tím, jak ta cena akcie bude růst. Tedy má smysl se dívat na postižená aktiva, na ta aktiva, která nejsou, dejme tomu, tak v oblibě. A tady Pabraj například doporučuje výběr podle negativních zpráv, výběr podle nedávných poklesů cen, když něco pokleslo na ceně, dejme tomu 80%, prodává se to s PE poměrem 3, možná je to něco, na co se chceme podívat. To neznamená, že to nutně bude dobrá investice, protože já bych to doplnil o to, že ve spoustě příkladů ty poklesy ceny akcí jsou z dobrého důvodu, protože klesá hodnota té dané společnosti. Nicméně musíme si uvědomit, že vše je také řízeno emocemi, řízeno lidmi. A tedy ty poklesy mohou být zásadnější, než je ve skutečnosti nějaký dlouhodobý pokles hodnoty. Například pokud se podíváme na tu aktuální situaci, tak pokud se podíváme na zprávy, tak celkem negativní zprávy jsou z Německa. Německo, destrukce průmyslu v důsledku rekordně vysokých cen zemního plynu, což se projevuje v rekordně vysokých cenách elektřiny. Tedy destrukce německého průmyslu, ceny německých akcí klesají za několik posledních měsíců. A to je to, co vidíme ve zprávách. A kdo by nyní chtěl nakupovat německé biznesy? A toto můžeme porovnat s realitou. Můžeme se podívat na nějaký konkrétní biznis, můžeme si nějaký vybrat, podívat se na to, co říká management právě teď, jestli to odpovídá těmto zprávám, nebo ta situace je jiná. A já neříkám, že nakupovat německé akcie je nyní ta nejlepší věc, kterou můžeme udělat, ale je to možná příklad, kde se nám rýsuje ten nesoulad mezi tím příběhem v novinách nebo ve zprávách, protože to je samozřejmě atraktivní, sdílet nějaké katastrofické zprávy, a tím, co se děje ve skutečnosti. A takto lze čas od času nalézt opravdu podhodnocená aktiva, kdy se trh nechá pohltit tím strachem, těmi zprávami, a lze v takové situaci nacházet kvalitní podniky, nacházet kvalitní investice, protože pokud německá ekonomika zcela neskončí, tak zde určitě budou zajímavé a profitabilní investice dlouhodobě. Tak toto bylo několik základních bodů z první části Pabrajovy knihy. Mně se ta kniha líbí, protože opravdu sdílí principy hodnotového investování, takového toho klasického hodnotového investování, které se soustředí prakticky pouze na ten biznis, a Pabraj vždy zajímá ten biznis, nezajímá ho makroekonomická situace, tedy tím se to zásadně zjednodušuje. Zároveň mám takový pocit, že Pabraj tuto knihu napsal tak trochu narychlo, není to takové to propracované dílo, jako jsme měli Inteligentního investora, nebo i kniha Seta Klarmana, Margin of Safety. Tady to je takové Pabrajovo povídání, a tady je to třeba brát v tomto kontextu. Pokud se vám toto povídání o knihách líbí, můžete odebírat tento kanál. Máme tu také playlisty těch knih, které jsme tu diskutovali dříve. V budoucnu se podíváme na další část této knihy. Pokud vás tyto principy zaujaly, můžete nahlédnout do celé této knihy. A já se na vás těším příště.